62 hektarů sociálního podnikání v jižních Čechách. Naše farma pěstuje širokou škálu bioovoce. Co dělá sady svatého Prokopa výjimečnými, je jejich závazek k sociálnímu zemědělství a snaha o poskytování čerstvého a lokálního ovoce pro obyvatele nejen našeho regionu. Ovoce si dokonce sami zpracováváme a díky našim kolegům s handicapem vytváříme celou řadu delikátních produktů.